co děláš? No čau, právě pouštím Bobana, co ty? Jo, já jsem si nainstaloval zrovna nový Skype. Jsou tam nějaký novinky? Jo, dost dobrý, chceš je vidět. No to si děláš, prdele! Ne, to teda nedělám. Hej, ty vole, Kubo? Pokud se vám líbí naše tvorba, zanechte like, komentář, popřípadně nás sdílejte na nějaké sociální sítě. Děkujeme.